A nebo, víš co, půjdem tady. Tam můžeme skočit na střechu. OK. Můžete vždycky vadit 2 značky na sobě. Takže to vypadá divně. Mně značky vadí všeobecně, ale A i dopravní? jo. Dneska jsem zase nadával, ale jenom jak jsem měl do obchodu a k tomu veterináři, vole, před mnou jela autoškola, nechápu, že tam ten debil, vole, dělá autoškole, by ho hned vyhodil, vole, hned první den. On mi fakt dopadnul na můj barák, vole, to je bordel. Ale trojková vesta. A je tady i dvojková, kdybys chtěl. Teď mám. Ty jsi mi Zkusím sebral tu přinést. myč, že jo? No, nechtěl jsem ho, ale... Tak mi tak úplně zamknul, dva. Dragunova, takže mi ho navel. Ale jen tam ukradl. Je to něco dobrýho někde? Co to je? Dragunov? To nechci. Mám hodil já, vzal jsem si karku místo toho. Ty jsi mi vzal karku. Tady je UMPO. UMPO. Teďka ho neberu. A chci změnu. Najednou. A když jsem říkal, ať si vezme, vole, těžák, tak si ho odmítal vzít, vole. Máš 4kovou optics? Jo. A jaké jiné zbraně tu jsou? Nějaké třeba karky nebo něco takové? Ty s karkou nerad hraješ. Já se vezmu SKS. Tady je těžák. Ten teďka nechci. A karka. To bych vzal asi. A first aid. Nebo ten těžák asi vezmu možná. Nebo ne. Oboje je tam vlevo. Jo, vím si, je to lepší než to, co máš. Teď ani nevíš, co mám. Vím, já jsem to viděl. Máš skara. Jo, právě, já jsem s tím dlouho nehrál. To měl minule, on je na piču. Těžák je lepší, má víc nábojů. Míň kope. Nevím, že máš no recoil, ale stejně. Právě. A nebo jo. A on ten. Zase budu mít volno v batohu. Tady je další first aid, to já už mám 7. Jo, vzal bych. To nechám. Ty máš co za zbraně? Karku, Glocka
Tady je další first aid a černý zásobník. AR-kový. Ten mám. Jenom pažbu potřebuju na toho těžáka. Už mají v zóně, no nekecej. Jdem do rozhoku. Pojedem autem, tam je auto. Jak se otvírá padák vlastně? Fkem. Jo, takže když vyskočím, tak jenom. Že trefil, jo. A zás? To je za cheatera zase, no. No, to jsem, já jsem ani neviděl. No a To taky ne. nebylo. Trefil to? No, jedno kolo, ale druhé se nestihl. A A někdo padá? jo, oni letěli helikopterou, myslím. Mhm. Tady někdo napadal? Padá to tak. Tady máš dvojkou vest, no ale ty máš trojkovou, že? Ale už nastřílenou od toho buzeranta. Jo, tady je typek. No. Knock. Druhý. To jde oživit. A někdo střílí. Ještě z druhé strany. Jo, je mrtvej. Zabil jsem ho. Nestihl to oživit. Červená.
Verka. Nebyly náhodou v tom hangáru nějaké zelené? To už nevím. Je to možný. Já se tam po výbuch jak ještě kouknu. Ty vole, po druhé hned. Hm. Jsou tu. Někdo další letí. To je Arkovi Tomič. Bohužel nemám AR. Já taky ne, no. Tady je i černý extended. A tím quickloaderem. Až tam nebyla? Ne. Zelená. No, a už toho mám dost. Kdo jde? Jenom projíždí. Tady je pažba. Jo, díky. To asi ze školy. Tady máme i zónu. Já bych si přemístil tady. Pojď. Vem to autem. Jsme hodně končili s rybem. Byla tam naš oblíbená budova. Campbell's Most. Padají typci. Jdem na ně. Jedem. Možná už tam někdo bude kempit, jo? Tak. Připrav se na tvrdý souboj. Tady nikdo. Tady nikdo. Tady až taky ne. Tak fakt nikdo tady.
vypadá to, že ne? A tohle je dobré místo, no. Že postavím mají štít na střechu. Máme tady i náhradní ty. Co ti, co dojeli, nepůjdou? Teda doletěli. Od zóny se ozývají vystřely. Typoval, že z 350 tam někdo dojde. Musí. Teď jsme v zóně, ne? A ještě, oni jsou taky ještě v zóně. Co je tam na té střeše? Jo. Někde v tom městě před náma bude. Tak. Jo, jsme v zóně. Nice. Kruce a ten rozok taky, bo. Já myslel, že si to posuneš spíš tady tímhle směrem. Tam je jeden knoklej ve smoku. To nebyl knoklej, on vybíral drop. Aha. Týpek. Kde ho máš? Tam byl, ale... Šel doleva někam. Já se zničím tady to mohou půl kola. A? Prochází tam zase. Hit. Hit. Hej, 3 hity dostane z karky. Co děláte prdel, ne? To zase je, ty vole. Auto jede po silnici. Tady. Dvě auta. A VMK mě knoknuli. A někde z toho dropu, jak se tam... Já dám smoky. No to si dělají prdel. OK, mám tě tak dál živit? No, nemám. Rozhoku na tom kopci, jak jsme zabili tam ty typky akorát. A už nemáš nikde. To je mimo zónu. Kam ty vole vyhrávají vždycky jenom ti, co vybírají dropy, vole. No to už se změní, protože v dropu bude vole posraný ten. Posraný Thompson. Co to je za zvuk? Nevím.
Ale ti půjdu, no. Ale, může tady pod tebou. Tam jsou. Tam jsem musel přibít, máš ještě z nábojů ty troubo. Není typek, to je kamen. On není v tom smoku, ale... On je za tím šutrem. Ne, ty jsi oknoknul vlevo, za tím šutrem. Tam. To zvedl. Tady je máš vlevo. Kysolista. Nashledanou. Ti říkal, že byl těžák je nejlepší, vole. A dochází ti náboje. Tady myslím, no nejsou. Ten typek, co to zabil, možná má. Možná 3 lidi. By, že všichni teďka dobíhají dozad. Toho města. Minimálně 2 tam jsou. Jo, je tam. Winner. Se postřelili mezi sebou ti pitomci. On byl knoklej? Já nevím.